Hi there, my dear English hackers. Já jsem Market a vítám vás ve čtvrtém videu z naší série o anglickém poslechu. Určitě se vám už někdy stalo tohle. Někdo vás třeba zastavil na ulici a začal vám něco říkat anglicky. Rozuměli jste tak prvních pár slov a pak najednou přijde nějaké slovíčko, které zkrátka neznáte. Vy jste najednou spanikařili a zastavili jste se na tom slovíčku. Jenže ten člověk mluvil dál. A pak, když skončil, tak jste najednou zjistili, že jste nerozuměli vůbec nic a můžete na něj jenom zděšeně koukat. V hlavě jste překládali slovo od slova a nebylo ve vašich silách držet krok s tou komunikací, s tím, co vám ten člověk říká. No a v tomhle videu se mrkneme na to, jak se právě tomuhle vyvarovat. Jak přestat v hlavě překládat slovo od slova, jak se naučit myslet v angličtině, a jak to udělat, abyste rozuměli, i když třeba nerozumíte ani polovině z toho, co vám kdo říká. Tak pojďme na to. Tak jo, proč byste se měli naučit myslet v angličtině? Jednoduše proto, protože když si v hlavě překládáte slovo od slova, bere vám to spoustu energie a nemá to vůbec žádné výsledky. Takže za hromadu práce nedostanete téměř vůbec nic. Navíc z překládání slovo od slova vzniká takový ten nepříjemný blok. Jak už jsme si říkali v úvodu tohoto videa, na nějakém slovu se zarazíte a ten zbytek toho sdělení vám úplně uniká. Nakonec si vlastně řeknete, já ten poslech úplně nemám rád, protože nikdy něčemu nerozumím a začnete se mu vyhýbat. Naštěstí tomu tak ale vůbec být nemusí. Navíc překládání slovo od slova v mnoha případech vůbec nefunguje. Vezměte si třeba takové fráze. A například learn a lesson. Doslova byste to přeložili jako naučit se nějakou lekci. No jo, ale ona je to fráze a znamená to poučit se. Čili learn a lesson, když si to přeložíte v hlavě, naučit se lekci, tak vám to nic neřekne. Kdežto learn a lesson, když se naučíte myslet anglicky, budete vědět, co to ve skutečnosti znamená. Nebo třeba taková fráze jako ring a bell. Když si to přeložíte do slova, znamená to zazvonit na zvonek. No jo, ale když je to použité jako fráze, tak to znamená, že vám to něco připomíná. Ring a bell. Takže překládání slovo od slova vám v mnoha případech dá takové sporné výsledky. Buď to nerozumíte vůbec ničemu, anebo si něco přeložíte až příliš do slova, takže vám ten význam úplně unikne. Vy právě naopak chcete komunikovat v angličtině automaticky, bez přemýšlení, tak jako mluvíte ve svém rodném jazyku. A k tomu vám právě dopomůže to myšlení v angličtině. Myšlení v angličtině, pokud se to naučíte, budete se vyjadřovat plynule, bez nějakého složitého šrotování v hlavě, bez přemýšlení. Zkrátka, myšlení v nějakém daném jazyce znamená plynulé vyjadřování a porozumění. Jenom taková malá poznámka, v tomto videu se budeme zabývat myšlením v angličtině, když přijde na poslech. Čili pokud byste měli zájem o tohle téma nějak obecněji, myšlení v angličtině v té obecnější rovině, dejte mi vědět do komentářů a já o tom třeba můžu natočit nějaké další video. Proč si vlastně v hlavě pořád překládáte slovo od slova? To, co teď řeknu, asi bude znít trošku samozřejmě, ale kdybyste rozuměli tomu, co vám kdo říká, neměli byste potřebu překládat si to v hlavě slovo od slova. To, že teďka stále si překládáte slovo od slova, znamená, že angličtina je pro váš mozek stále ještě velká záhada a proto se chytá jednotlivých slov. Protože v téhle fázi jsou jednotlivá slova přesně to, co váš mozek rozpoznává. Čili je potřeba do angličtiny postupně pronikat více a více, učit se o ní více a více, používat ji více a více, abyste se zlepšovali a z těch jednotlivých slov se dostali k jednoduchým větám, potom ke složitějším větám, potom k frázím, idiomům, kolokacím, až nakonec třeba k pochopení anglických vtipů. Čili o tom jsme se bavili v předchozím videu, jaké jsou ty fáze porozumění, jaké jsou ty fáze při osvojování si poslechu. Veškerá komunikace je vlastně o
tom, že máme nějakou akci a reakci. Čili někdo vám něco řekne, vy na to automaticky odpovíte. Na semaforu naskočí zelená, vy se rozjedete. Na semaforu naskočí červená, vy zastavíte. Někdo vám řekne hello, vy mu řeknete hello, how are you? Čili komunikace je o tady těch automatických a reakcích na nějaký podnět. A přesně takto to funguje i ve vašem mateřském jazyce. Když vám někdo něco řekne, tak vy většinou vůbec nepřemýšlíte o tom, co mu odpovědět. Vy víte přesně, co říct a jak to říct. Nepřemýšlíte o gramatice, nepřemýšlíte o výslovnosti, možná přemýšlíte o nějakém faktu, třeba jestli se máte sejít ve 3 nebo ve 4. Ale o tom, jak to říct, nepřemýšlíte. To k vám přichází automaticky. A právě to je to myšlení v daném jazyce. Čili, abyste byli schopní odpovídat někomu takto automaticky v angličtině, abyste byli schopní myslet v angličtině, musíte si vytvořit složitou síť tady těch akcí a reakcí na ně. Když si dáme třeba příklad, když k vám někdo přijde a řekne what's up, tak vy možná jste se tu frázi učili a víte, co asi tak znamená, a když vám to někdo řekne takhle poprvé, tak vás to zarazí a úplně si řekne ah, what's up, to je vlastně ta fráze, která znamená to je ta fráze, která se používá místo how are you, taková ta tak jak to jde. A chvíli vám potrvá, než co se do toho dostanete. Když k vám pak někdo přijde po 150. a řekne vám tuhle frázi what's up, tak už víte naprosto přesně, jak reagovat, aniž byste o tom museli přemýšlet. Už jste to 150krát zažili, už jste si vytvořili síť různých propojení ve vašem mozku. Váš mozek už si to propojil s daným kontextem, s danou situací. A zkrátka nepřemýšlíte na úrovni slov, ale už znáte význam toho, co to znamená samo o sobě. Tak jo, co dělat a co nedělat, abyste se naučili myslet v angličtině? Opět je to zase běh na dlouhou trať, takže neočekávejte, že třeba do týdne nebo do měsíce už najednou budete na všechno umět reagovat anglicky a všechno, co vám kdo poví, už si budete umět zázračně přeložit. Zase chce to hodně tréninku, chce to hodně práce. Mám ale takových pár tipů, které vám mohou pomoci. A v první řadě je potřeba odpoutat se od jednotlivých slov. Čili přestat lpět na daných slovech. Přestat se učit tím způsobem, že A rovná se B. Například cat rovná se kočka. A takovým tím typickým způsobem, kdy dostanete slovníček a vy se učíte cat, kočka, dog, pes, hamster, křeček, cow, kráva. Tím způsobem se učíte spíše, jak to dané slovo vypadá na papíře, jak se píše a jak ta daná slovíčka jdou za sebou, víc než co to dané slovo znamená nebo jaký význam nese. A určitě jste to už zažili, když jste se učili tady tímhle způsobem. Já jsem si třeba osobně pamatovala, jak ta slovíčka jdou za sebou a jakou barvou jsem si je vyznačila, víc než když mi někdo řekl, jak se řekne křeček. Oh. A teď jsem se musela projít celý ten seznam. OK, hamster. Tímhle způsobem se učíte spíše tu vizuální podobu slova, než to, co to dané slovíčko znamená, a neučíte se ho vůbec použít v praxi. Mnohem lepší je učit se efektivně a zábavně pomocí takzvaného SRS systému, což je systém intervalového opakování. Nedávno jsem o tom natočila video. Video vám tady vyjede buď to nahoře, nebo vám ho nalinku tady dole pod videem. V tom videu vám řeknu, jak ten SRS systém funguje, takže v tomhle videu se tím zabývat nebudeme. SRS systém se stará o to, abyste se tu slovní zásobu naučili vybavovat. Čili to vybavování je velice důležité. A zároveň se učíte nejen, jak se slovíčko píše, ale učíte se, jak se vyslovuje, a také se ho učíte často použít i ve větě pomocí toho SRS systému. Ten SRS systém se také stará o to, aby to slovíčko k vám neustále chodilo a vy si ho vybavovali. Takže když pak uslyšíte cat, nebudete hledat v hlavě vizuální podobu toho slova. Poznáte ten zvuk a v hlavě vám naskočí obraz kočky. A je to tak i ve vašem mateřském jazyce. Když o něčem přemýšlíte,
vyskočí vám v hlavě psaná podoba toho slova? Ne, právě že si v hlavě představujete obrazy nebo nějaké emoce, vjemy, pocity. Když vám někdo řekne cat, vybavíte si třeba svou kočku z dětství nebo sousedovic kočku. Nevybavíte si s, a, t. A přesně tak je dobré učit se i slovní zásobu. Čili využít ten SRS systém, který se postará, abyste nemuseli nic drtit a přesto se vám to ukládalo do dlouhodobé paměti. A zároveň se učit nejen, jak se to slovo píše, ale také, jak zní, čili trénovat ten poslech a vlastně, co znamená. A v hlavě si představovat všechno, co máte spojené s kočkou, všechny významy, všechny vzpomínky. Zkrátka vytvořit si tu spletitou síť vjemů, která potom, když vám někdo řekne cat, se zapne a vy si vybavíte, co to slovo znamená, jaký je jeho význam. Jak se potom začnete v angličtině zlepšovat, od jednotlivých slov se budete posouvat k slovním spojením, k jednoduchým větám, ke složitým větám, frázím, kolokacím, idiomům. A jakmile se stanete pokročilejším, tak bych zvlášť doporučila větnou metodu, což je metoda, kdy se učíte angličtinu z celých vět a vytáhnete si zkrátka nějaký větší slovní celek. Čili neučíte se na úrovni těch slov, ale učíte se třeba nějakou celou jednu frázi, nebo učíte se nějaké spojení slov, která vytváří určitý význam. Zkrátka, čím dřív se odpoutáte od těch jednotlivých slov a budete se učit po větších schlucích těch slov, tím lépe. Tím přirozeněji a efektivněji se naučíte myslet anglicky. Pokud by vás ta větná metoda zajímala, zase vám odkaz hodím tady nahoru nebo tady dolů. Spousta studentů si myslí, že když nerozumí každému každičkému slovu, tak je v koncích. Ale vůbec to tak není. Často bohužel zapomínáme na kontext. Kontext, jak ráda říkám, je král. A s jeho pomocí dokážete rozumět vlastně téměř všemu, aniž byste zachytili třeba polovinu slov. Kontext vám hodně napoví. Můžete třeba pozorovat výraz obličeje mluvčího nebo zabarvení jeho hlasu. To, jak stoupá nebo klesá hlasem, jestli šeptá nebo křičí, jaká slovíčka používá. Dokážete z toho hodně vyvodit. A to aniž byste rozuměli třeba 50% tomu, co vám kdo říká. Sice vám možná uniknou nějaké detaily, ale základní smysl sdělení z kontextu vždy nějak dokážete vytáhnout. Představte si třeba tuhle situaci. Váš anglický kolega přijde do práce pozdě. Je celý naštvaný, celý pomačkaný a začne něco drmolit anglicky. A vy zachytíte slovíčka late, again, highway a government. Tak co jste z toho schopni vyčíst? Já bych z toho vyčetla, že přišel pozdě, protože na dálnici byla zase nějaká kalamita, zkrátka něco se stalo na dálnici. No a slovíčko government znamená vláda, čili dělá to, co každý z nás, když něco nefunguje, viní to na stát. Je to vina státu, proč s tím stát nic nedělá. A to jsou v podstatě 4 slovíčka nebo kolik a jsme z toho schopni odhadnout, o co zhruba jde, co se zhruba stalo. Takže nejlepší, co můžete udělat, když vám někdo něco říká, je nelpět na jednotlivých slovech. Nepanikařit, když něčemu nerozumíte. Vnímejte ten kontext, zkuste zachytit nějaká slovíčka, z kterých potom si odvodíte, o co zhruba jde. Opět, tohle je dovednost, takže je potřeba to trénovat, to domýšlení si z kontextu. Ale pokud to opravdu trénovat budete, tak vám to spoustu věcí ulehčí. Nenechte se zastrašit tím, že nerozumíte. Zkrátka, vždycky máte na pomoc kontext a vždycky můžete toho člověka požádat, aby vám něco zopakoval, nebo jestli by nemohl mluvit třeba pomaleji, nebo se ho ptát šikovnými otázkami, takovými ujišťovacími a dozvědět se, co vám chtěl sdělit. Máte spoustu možností a když nerozumíte, není to vůbec žádná katastrofa. Tak jo, English Hackři. Já vám moc děkuju za sledování a přeju vám, abyste se naučili myslet anglicky co nejdříve. Budu moc ráda, když mi dolů do komentářů napíšete svoje zkušenosti a
když třeba předáte nějaké tipy ostatním. Já doufám, že se vám tahle série o anglickém poslechu líbila, že jste si z ní odnesli spoustu užitečného a já vám budu moc držet palce při té celoroční výzvě, abyste si poslech osvojili co nejzábavnější cestou a co nejefektivněji. A nezapomeňte mi dát vědět, jak vám to jde. So good luck everybody and have fun learning English. Bye!